Dobrý den, jmenuji se Tadeáš Rozmánek a dnes bych vám rád představil svou práci, kterou jsem zpracoval na téma současné problémy v paliativní péči o pacienta s chronickým renálním selháním v terminálním stádiu v České republice. Nejprve bych se rád přesunul k cílům své práce. V teoretické části jsem si za cíl vytyčil zhrnutí současných možností, a to jak v paliativní péči, tak v nefrologii. A v praktické části jsem si stanovil dva cíle, a to identifikovat problémy v paliativní péči o pacienta s chronickým renálním selháním a vytvořit návrh řešení těchto problémů. A nyní pár slov k teoretické části mé práce. V teoretické části své práce jsem se věnoval zvlášť jak nefrologii, tak paliativě. Z části nefrologie bych tu zde rád zmínil například charakteristiku pacienta, kde bych zdůraznil to, že věková skupina pacientů s chronickým renálním selháním starších 65 let se za posledních 10 let výrazně rozrostla a tento trend lze očekávat i do budoucna. Tudíž význam paliativní péče se bude pouze zvětšovat. A také jsem v této části řešil současné možnosti léčby. Ty jsou v nefrologii opravdu rozvinuté. Máme tu možnost transplantace, dialýzy, a to hemodialýzy nebo peritoneální dialýzy, je možnost i domácí dialýzy, a nebo konzervativního postupu, což je pouze nízkobílkovinná dieta doplněná ketoanalogy esenciálních aminokyselin. Také jsem se v teoretické části věnoval paliativě. Zde bych rád ještě zmínil, co to je. Paliativní péče je přístup, který si zakládá na tom, že kvalita pacientova života je na prvním místě a je důležitější i než jeho délka. Paliativní péči dělíme na obecnou a na specializovanou. Obecná paliativní péče tvoří asi 60 až 80% celkového objemu paliativní péče a měl by ji vykonávat jakýkoliv lékař. Specializovaná paliativní péče tvoří pouze asi 20 až 40% objemu celkové paliativní péče a může být poskytována pouze paliatry nebo paliativními týmy. U poskytovatelů obecné paliativní péče bych tu ještě zmínil praktické lékaře a pediatry, kteří mají jako jediní povinnost poskytovat obecnou paliativní péči v sociálním prostředí pacienta. V sociálním prostředí pacienta poskytují paliativní péči také mobilní hospici, ale to už je paliativní péče specializovaná. Paliativní péči specializovanou poskytují též kamenné hospici nebo konziliární týmy v nemocnicích. A nyní už k praktické části mé práce. Ve své práci jsem využil dvou typů výzkumu, a to kvalitativního a kvantitativního. Kvalitativní výzkum jsem zpracoval formou kazuistik, které jsem vytvořil z zdravotnické dokumentace hemodializačního střediska v Boskovicích. A pomocí těchto kazuistik jsem následně vytvářel hypotézy ohledně problémů v paliativní péči o pacienta s chronickým renálním selháním. Tyto hypotézy jsem následně ověřoval pomocí kvantitativního výzkumu, který jsem provedl formou online dotazníku, na který mi odpovědělo 1195 respondentů. Z mé práce vzešlo několik problémů, které jsem následně rozdělil do 3 skupin. První skupinou jsou obecné problémy. Zde bych nejprve zmínil neindividuální přístup k pacientovi. Ten je problémový v oblasti nefrologie proto, že, jak už jsem zmiňoval, nefrologie nabízí velké množství léčebných metod, tudíž individuální přístup je velmi důležitý. Taky bych zde rád zmínil jednu z kazuistik, kdy už geriatrickému pacientovi byla amputována dolní končetina, následně byl převezen na jednotku následné péče, kde bohužel ale zemřel. Zde vidíme jeho přání, ovšem bylo zemřít doma s rodinou, tudíž nebyla tímto zákrokem nijak zvlášť prodloužena délka jeho života a nebyla tím ani zlepšena jeho kvalita. Tudíž jde vidět, že tu nebyl dostatečně individuální přístup k pacientovi. Řešením tohoto problému by byla lepší edukace lékařů v péči o geriatrického pacienta. Druhým problémem je přílišná vytíženost lékařů. S tímto jsem se setkal, protože, jak už jsem říkal, praktický lékař by měl mít velmi důležitou roli v
obecné paliativní péči o pacienta. Ovšem z všech odpovědí se pouze 6 lidí zmínilo, že jim praktický lékař nějakým způsobem pomáhal s péčí o blízkého člověka, přičemž pouze 3 lidi se zmínili o praktickém lékaři v pozitivním slova smyslu. Tudíž zde vidím velký prostor pro zlepšení. Také by byla možnost více rozvinout specializovanou paliativní péči, aby nebylo nutné využívat obecnou paliativní péči právě od praktických lékařů a dalších. Druhou skupinou problémů, na které jsem narazil, jsou problémy sociální. Informovanost jsem si myslel, že bude problematická, ale z výsledku mého dotazníku plyne, že asi 88% lidí zná pojem paliativní péče a je ochotná hovořit o tématu konce života, tudíž v této oblasti jsou výsledky překvapivě dobré. Ovšem stále vidíme, že je prostor pro zlepšení. Co též vzešlo z mých dotazníků, co mě relativně zaskočilo, je angažovanost, konkrétně angažovanost mužů. Na můj dotazník odpovědělo velmi málo mužů, tudíž jsem pátral, proč by to tak mohlo být, a dočetl jsem se, že obecně muži jsou o dost méně angažovaní právě v péči o blízké a příbuzné. A když jsem pátral o důvodu tohoto fenoménu, tak jsem došel k tomu, že by se mělo jednat o jakýsi stereotyp, který přetrvává z dob po druhé světové válce, který říká, že žena by se měla starat právě o příbuzné děti a tak dále a muž by měl pracovat. Dle mého názoru je potřeba pro vyřešení tohoto problému, jak zvýšit mírně informovanost celé populace, tak výrazně zvýšit angažovanost mužů, protože stále je nedostatek lidí, co se starají o své blízké. Taky bych zde rád zdůraznil roli rodiny. To bych ukázal na jedné z kazuistik, protože když jsem dojížděl na hemodializační středisko, tak tam zrovna pořád je léčen jeden pán, který ovšem při dialýzách už usínal, nebavili ho, a vždycky, když usnul, tak trhl rukou a vypojil se právě z dialyzáčního systému, čímž pádem dialýza musela být ukončena předčasně. Ono se to dělo opakovaně, ale když jsem jezdil na hemodializační středisko, tak jsem si s pánem během dialýz povídal. Tudíž on neusnul a dialýzy proběhly v pořádku. Potom, co jsem přestal jezdit, tak s pánem jezdí buď manželka nebo dcera a pán je do dneška živ a zdrav. Tudíž tímto bych chtěl zdůraznit to, že role rodiny je v životě geriatrických pacientů velmi významná. Poslední kategorii problémů jsou problémy specifické pro pacienty s chronickým renálním selháním, a to je problém souběhu dialýzy a paliativní péče. V současné době zdravotní pojišťovny neumožňují úhradu souběhu kurativní a paliativní péče, což je dle mého názoru problém. Jelikož u chronického renálního selhání je velmi složité určit období terminálního stavu. Můžou se lékaři obávat pacientovi ukončit dialýzu, jelikož ukončení dialýzy pro pacienta znamená ukončení orgánové podpory, dá se říct. A proto si myslím, že je tu nutný jakýsi přesah kurativní a paliativní péče, a bylo by jako řešení bych navrhnul paliativní dialýzu. Paliativní dialýza sice už v dnešní době existuje, ale existuje pouze jako kurativní metoda, pouze jako dialýza, u které je snížená frekvence a délka dialýz. Podle mě by měla paliativní dialýza být metodou paliativní a tudíž by měla být účtovatelná a hraditelná spolu s dalšími paliativními úkony. Na závěr bych shrnul, čeho jsem v práci dosáhl. Popsal jsem současné možnosti léčby v nefrologii a současné možnosti paliativní péče u nás. Získal jsem pomocí kvalitativního a kvantitativního výzkumu nová data a mé výzkumy a práce by mohla být teoreticky použita v budoucnu pro rozvoj tohoto oboru. Já vám děkuji za pozornost.